ta cesta je dlouhá, těch snů je hodně a čím si člověk dává větší sny, tím víc musí makat a musí šlapat. Zostal úplně starý Attila. Dámy a pánové! A těch fanoušků bylo strašně moc. Je to pro mě velká čest. Mediálně je víc na očích. Toto je ono, radost. Jeden rozhovor za druhým, jedna fotka za druhou. Karlos je prostě česká legenda, ať si o něm říká každý, co chce. A když má nějaký cíl, tak dokáže naozaj velké věci. Vidíme se, ahojte! Chci skončit na vítězné vlně, tím největším, co může být. Byl jsem s Octagonem u toho, když jsme přešli ze zimáku na Auto Arenu. Teď se poprvé udělá fotbalový stadion, pak už podle mě nepůjde víc. Stupy se dodržují. Prostě začínal od nuly. Nech sa mu páči. Ako to vlastně vyšplhal na to, kde je a čo všetko vlastně dokázal. Toto já potrebujem. Relax si. Já cítím, jak ma uvolňuje. Čakajú ma veľmi veľa prekážok. Když si prekážky zvládnu. Tak vyjdu na vodiču, nejak skaplávať. Michael Phelps. Viděl som Carlosov film, viacej by som vystihol tie pozitívne veci, jak tie negatívne, lebo Carlos, čo dosiahol v živote, alebo čo urobil pre tento šport, sú tam strašne moc negatívnych vecí, ako napríklad tie svoje kauze, prehry, zranenia, trápenie z tých vách, takže len tie zlé veci a nevidel som tam žiadne nejaké pozitívne, ale akože bolo to dobre spracované, klobúk dole. Dámy a pánové, prosím, přivítejte potleskem Carlose, Terminátora Vémanu a jeho ženu Lalu. Nikdo nedokáže pochopit tu cestu, pokud si ho sám neprojde, takže máš můj obrovský respekt a přeji ti, aby v Edenu vyžrali první. Dobrý večer, já ti za ten feedback moc děkuju. Kdyby asi ty skleničky úplně neměly být vidět, ne? Nebo? Neměly, no. Pojďme pak stačím dovnitř, jo? Já musím do sekundě. Já jsem byl pouliční rváč, já jsem měl x pouličních hrvaček. To, že bych dneska věci udělal jinak, to bych udělal. Já si žiju svůj sen každý den. Můj život byla jedna velká skvělá jízda. Neměnil bych nikdy nic. Říká se, že byste měli žít svůj život tak, abyste si ho jednou mohli přehrát jako film s rodinou a přáteli. Já si myslím, že Carlos má v hlavě určitě tu prehru, nejen s Pirátom, aj s Patrikom, aj so mnou, takže já nevidím do jeho hlavy, nevím, že čo mám v hlave a vlastně stále hovorí, že keď on nebude mať ten zápas, nemá zápas pred mojím zápasom, takže on takto dlho ještě nestál. A nemá čo ztratit. Chci, aby ten sport byl na olympiádě. Si dokážu představit, že jednou budu v nějakém českém zasedání nějakých, ať už trenérů nebo lidí, kteří se o to starají a budou hnát ty mladé kluky na to, aby získávali na olympiádě skvělý výkony. To je jeden z velkých snů. Mám teraz zase takovou prioritu jinou, že vlastně něco se asi změnilo mi v životě, nějaký ten postoj zase na tu dobu. Samozřejmě moje manželka to vnímá pozitivně a ví, že na konci toho tunela je světlo, takže to vlastně vydrží, ustojí to so mnou a bude vedla mě a to je pro mě nejdůležitější. Samozřejmě stojíme při něm, jaký to nie je ľahké. Potom ideme si to celé spolu užívat. Raz, dva, tři, čem! Hey! Hey!
Vole, zahámí! Tři, dva, jedna. A bylo dupej. A hned zpátky, dělej, to šlo, hned, dělej. Ano, děti, ďakujem vám krásne. Že sme ho doviedli. More, keby nemám vás, tak som rici, ďakujem vám krásne. S kým idem sa byť? Tuto povedz Ľudovi. S Femolom. A ako mám dobiť? Takže dostane KO. Jaký? Na OKTAGON? O 15. Dobrý si, a ty si to videl? Áno. A koľko máš rokov? 9. A vtedy si mal 5 rokov, more. A ty si to pozeral? No. Zakývajte. Adila! Dobrý si. Bude to veľmi ťažký 4 mesiace naozaj, ale viem, že do čoho idem. Ja som už to raz zažil. Nemôžem ani nič prekvapiť. Budem sa trápiť, ale viem, že čo chcem dosiahnuť. Ja si myslím, že Carlos má nejaký rešpekt voči mne. Největší československej fight historie. Pomalu se to blíží do finále. Hop! Dělej, pojď těch 12, dělej! A už sa teším na 8. jún. Eden. Poprvé v živote budeš bojovať do pás. Priprav sa! Čas! Ten náš sport je prostě drsnej a smutnej. Dupej. Ja si myslím, hlavne to, že má potom jednu prehru s mojim zverencom, tomu neurobilo dobré hlave. Každý robí omily, každý môže prehrať. Ja si myslím, že bude nastavený najviac, čo bol nastavený doteraz v svojom kariére, lebo naozaj nemá čo stratiť. To je moje celoživotní moto. Šlapať do toho a sniť veľké veci. Mám pred sebou jedinú inšpiráciu, to je ten titul. Idem makať, aby som sám sebe dokázal, že mám na to. Mám respekt, kdo to je. You know who I am. You know who I fucking am. Tú prípravu vlastne mám nastavené úplne inak. Vypol si ho, more. A ideme niečo nové skúšať, na čo ľudia ani nemyslia. Čekám, že bych ho mohl navést na lepší cestu. Zrychluju od té doby, co jsme začali. Verím tomu, že keď je dobré, tak celý jeden bude so mnou, keď je zlé, tak celý jeden bude proti mně. Ještě někdo pochybuje o tom, že v OKTAGONu je jenom jeden čál! Sluby se dodržávají. No! 8.6.2024. Lístky v prodeji na OKTAGON MMA.com.